Tomášek se snažil obkroužit branku. Znovu chlapík. Buchtele ho rána! Jan Buchtele po druhé si našel prostor. David Tomášek byl zasažený nějakým nevybíravým způsobem. Tomášek zůstává ležet. Milan Gulaš zasáhl krosčekem do obličeje Davida Tomáška a Jan Buchtele se poté vrhl pomstit svého spoluhráče a pak už se to mele všechno dohromady. Ani v emotivním závěru třetího zápasu nebyl Milan Gulaš na trestné lavici. V této sérii se zatím držel stranou. Ale dnes to vypadá na druhý menší trest pro Milana Gulaše. Nejprve za vysokou hůl v průběhu divokého startu této periody. No on byl takhle Milan Gulaš podražen Davidem Tomáškem a... nepříjemně Milan Gulaš udeřil do obličeje Davida Tomáška po předchozím zákroku. Všechno ostatní, pak už se dáváme nic, bylo by o to, abyste všechno zkomplikovali, jo? Takže 5 minut to má se slovo. Milan Gulaš dostává trest na 5 minut plus do konce utkání. Možná i Vladimír Sobotka se diví tomuhle verdiktu. A teď si poslechneme vysvětlení u obou střídaček. Jaroslav Modrý si volá jednoho z hlavních arbitrů. Nechci říkat kapitánům, nastavme ten první zákrok, to by bylo na Gulaše, jako rozšiřené hráče v obliče, takhle je pěta do konce. Žádný další, trestu už tak nedáváme, ne? Jsem 5 a 4, 5. Měli 6 hráčů na ledě. Předchozí podrážení Davida Tomáška Milana Gulaše tedy nevyhodnotili sudí jako nedovolený zákrok, ale následný atak vyhodnotili jako trest na 5 minut. 4 minuty a 35 sekund před koncem třetí třetiny vchází Milan Gulaš do šaten. Jiří Šimánek a Jakub Korejs se radši klidili ke straně, když procházel Milan Gulaš, který, jak jsme zmínili, už ve velkých emocích končil.